O čem si dneska budeme povídat? Rád bych vám v úvodu představil trošku nezáživnou část publikace, kde se zabýváme metodama formální analýzy hmotných pramenů, hmotných historických pramenů, to, z čeho vycházím a jak se lze na pískovce dívat. K tomu náleží tři dílčí studie, z níž každá se věnuje z jiného pohledu jiné úrovni studia pískovců. Studie o kapli Božího hrobu ve Velenicích se týká jediného objektu v Pískovci, který se snaží zařadit zpátky do kontextu kultury, do kontextu historie, jak si analyzovat ten objekt a na základě jeho formální struktury říct něco k jeho funkci a proměnám ve vývoji toho objektu. Studie o hvězdě, neboli Štendorfu pod Blhoštěm, o lokalitě, o vesnici, se věnuje vývoji urbanismu jedné typické obce na pískovcové plošině, obce, která se vyrovnává s tím podložím a jakým způsobem vlastně s ním dokáže pracovat od středověku po vlastně 20. století. Sušárny ovoce v Pískovcích se věnují typovému objektu zemědělské výroby, který vlastně už je na cestě z kulturního bytí do přírodního bytí. Ty objekty jsou archeologizované, ztratila se jejich funkce, s tím se ztratila i představa o jejich užití, ztratilo se jejich pojmenování. V podstatě téměř nikdo neměl představu o tom, k čemu ty objekty slouží. Takže typologie a jejich rozšíření právě typického objektu v Pískovcích. Nejprve bych se rád trošku zamyslel nad pohledem, z kterého já se dívám na ty hmotné historické prameny. Jaký je vztah mezi minulostí, historií a dějinami a co my vlastně sledujeme, když se díváme kolem sebe na ty prameny historie, které nejsou psané a vložené do archívu, které nejsou veduty, které vlastně se nachází v terénu. Nabyl jsem přesvědčení, že minulost je něco, co vlastně nenávratně není. To je to, co bylo před chvílí, co jsem říkal před pár vteřinami, co se nepodařilo zachytit a už uplynulo v čase. Na rozdíl od minulosti je vlastně historie ta představa, kterou si o té minulosti děláme. To, co z té minulosti vybíráme směrem k nám a to, co nás ukotvuje v čase a prostoru, to, co si vybíráme pro svoji vlastní identifikaci, ať už jednotlivce nebo skupiny. No a dějiny chápu tak, že to je to, co o té své minulosti, kterou jsme si vytvořili, chceme, aby jsme si mysleli. To je to, co píšeme do těch učebnic, a to, co se ty děti povinně učí ve školách, aby věděli, co si mají o té minulosti myslet. Takže tyhle tři věci jsou rozdílné. Historie a dějiny jsou konstrukt. Minulost je to, co je pro nás, současníky, vlastně v celé šíři nepoznatelné. To trošku, jak si z toho zavrazí, když si uvědomíme, že vlastně tu minulost my nedokážeme pochopit a že všechno, co o té minulosti si mezi sebou vyprávíme, jsou vlastně konstrukty, jsou modely. Model vzniká vlastně při studiu pramenů minulosti už pouhým pojmenováním toho pramene, už pouhou kresbou. Vlastně vzniká skrze vám, skrze mě, to, co já si o tom myslím, co si chci myslet. Čili, co zbývá z té minulosti? Z minulosti zbývají, nazvu to, stopy nebo relikty, pozůstatky minulosti. Je jich samozřejmě několik druhů a typů. To, co si neseme v sobě, jako kulturní vzorce, jednání a chování. Já dneska bych řekl trošku odvážně možná fixováno až v geneticky. To, co nacházíme v terénu, jako pozůstatky, jako stopy minulých činností, událostí a dějů. Při té své práci, při té teoretické práci, jak se dívat na hmotné historické prameny, já vycházím vlastně z řady
z celé řady klasiků a z jejich pohledu. Tak třeba úhel pohledu je velmi důležitý na hmotné historické prameny. Jakmile změníme úhel pohledu, tak už vidíme, že před drogérií a domácími potřebami tady v tom obchodě fungoval textil. To je jenom příklad toho, jak změna úhlu pohledu dokáže změnit výpověď o té minulosti. Sledování formálních pramenů, těch formálních historických pramenů, mezi které patří stavby v Pískovci a ještě z nich archeologizované stavby v Pískovci, nelze je sledovat přímo. Velmi obtížné je někdy spojit, a zvlášť tady u nás v severních Čechách, díky historickým cezurám, spojit písemný pramen s tím hmotným pramenem. Dovolím si odbočku. My dneska se studenty pracujeme na studentské praxi v zahrádkách a když se podíváte po terénu, tak jenom tam jsou tři hrady Vítkovce. Jo? Tak, jak se identifikovaly ty objekty a pojmenovávaly se v každé další vrstvě, tak tu byl Vítkovec, ne, to vlastně není on, tady ležel Vítkovec. To by mohl být on, ale ještě je tady jeden a to bude taky Vítkovec. Takže takhle se ta historie rozostřuje a proto já se soustředuju na to, co v tom terénu skutečně existuje, je prostě hmatatelné, lze to měřit, vážit a lze s tím nějakým způsobem nakládat. Ty historické prameny, ať už jsou to stavby, ať už jsou to nějaké archeologické artefakty, tak se vyznačují širokou škálou výpovědí. Jedna z nich, a to já velmi rád využívám, je příznaková výpověď. To znamená, když ten pramen vytvořím, tak on sobě nese stopy, které ho charakterizují. Tady, když se podíváme na tu dvojici, tak už podle oblečení můžeme stanovit, kdo z nich je muž a kdo je žena. Podle délky vlasů, podle atributů, které ty postavy mají. Stejně to platí pro hmotné historické prameny. Každý hmotný historický pramen, který měl určitou funkci, nese stopu té své funkce. Takže toho já využívám. Další jaksi důležitý aspekt, vlastnost těch hmotných historických pramenů je energetická povaha jejich struktury. To je jaksi velmi, vidíme to ostatně kolem sebe běžně, stavba, když se neodržuje, stavba se rozpadá a je vlastně na přechodu z toho kulturního bytí, z prostředí, kdy se opravuje, kdy se člověk o ní stará a užívá jí, do toho přírodního bytí, což znají dobře archeologové, kdy tvoří jenom hromadu kamení, jenom nějaký kužel kamení, který podléhá přírodním zákonitostem. Čili vyvazuje se z těch kulturních zákonitostí, z toho, jak s ním člověk nakládá a vrací se do toho přírodního bytí. To je takzvaný archeologizovaný objekt. Ten objekt zpravidla ztratí především svoji funkci, tím, že není užíván, tak prostě se lidé o něj nezajímají. S tou funkcí začíná ztrácet svoji formu, rozpadá se. S tou formou, když vypadne z kultury, ztratí svoje jméno. Jo? Nejenom vlastní jméno, ale i obecné pojmenování, jak si pak ještě ukážeme. A vlastně vypadne z té lidské kultury mimo ní, už se neužívá. Když s ním začneme nakládat jako s hmotným historickým pramenem, musíme se pokusit zpátky tyhle ty věci nějakým způsobem modelovat. Modelovat jeho formu, tím začínáme, z formy odvodit potom jeho funkci a užití a pak v písemných pramenech hledat, jak se tomu říkalo, jak se to jmenovalo. Čili, co to je vlastně lidská kultura? Podle mého soudu je lidská kultura, a tady nemyslím teďkon zábavní průmysl, prosím vás, tady myslím skutečně to, co člověk vytváří během svého života naprosto běžně, od předmětů denní potřeby přes architekturu, postel života. To já považuji za kulturu, stejně jako, jak si definují archeologové kulturu. Tak já se domnívám, že kultura je obranný mechanismus zachování té společnosti, fungování té společnosti. Že kultura prostě odpovídá pomocí kultury,
odpovídáme na výzvy té stávající současnosti naší. Takže z toho vycházím, když se věnuji stavbám v pískovcovém podloží. Co je tak zajímavé na stavbách v pískovcovém podloží? Jednak to pískovcové podloží tvoří součást konstrukce té stavby. To znamená, člověk se naučil využívat vlastnosti toho pískovcového podloží ke svému prospěchu do určité míry. A ta míra je velmi vzrušující. Je to míra mezi tím přizpůsobit se těm podmínkám, jak ještě já jsem ochoten ve svém komfortu jít, samozřejmě v té sociální vrstvě, v které se pohybuji a v tom historickém období, v kterém jsem, jak do jaké míry jsem v tom komfortu ochoten jít té hornině vstříc a naopak přizpůsobit si horninu svým potřebám a svým kulturním znakům, v kterých se pohybuje. Například markírování takzvané vysoké architektury do pískovce, to je typická ukázka. Takže to je jako jedna rovina. Ten pískovec člověka determinuje, což je pro mě v dnešní době, která se vyznačuje snahou po nulové determinaci člověka, tak já zase můžu říct, kdy člověk se snaží ty meze překonávat, tak je určitým způsobem inspirativní. A druhá vlastnost toho pískovcového podloží, velmi pěkná, je to, že všechny ty stavby se v ní vlastně v tom pískovcovém podloží zpravidla otisknou ve 3D prostoru. Na rozdíl od archeologie, kdy prostě skryjete nějakou kameny, dostanete se do nějakých 20 plus minus centimetrů a máte vlastně obrysy těch budov, tak v tom pískovcovém podloží máte zpravidla opření o nějakou skalní stěnu, můžete tam odečítat i ty rozměry výšek. Takže to je velmi důležité, zdálo by se triviální pro objekty novověku, ale už naprosto nesamozřejmé pro objekty středověku. My se spolu budeme pohybovat tady v mezoiku v oblasti výchozů pískovců, v podstatě severně a východně od Prahy v oblasti Čech, dál zatím nepůjdeme. Mezi městy v oblasti vlastně Lužických hor, Polomených hor, Děčínských stěn, Českého ráje, v oblastech, které z autopsie znáte, výchozy pískovců. Takže první objekt, ta studie představuje vlastně vždycky nějakou dokumentační techniku, která pomohla interpretovat ten dotyčný objekt. Tady se soustředíme na 3D skenování, na prostorové skenování, které nám vlastně umožnilo identifikaci a interpretaci některých artefaktů nebo jejich součástí v kapli a vyhodnocení. To, na co se díváme, je kaple Božího hrobu u Velenic u Záku ve své stávající podobě. Já tu kapli znám zhruba od roku 1981, ta proměna její dneska je vlastně přístupná díky obci, díky péči paní starostce, parodní starostky, lze tenhle objekt bez problému navštívit. Takhle vypadala kaple ještě v roce 1906 a na indikační skice stabilního katastru ji najdeme na okraji pole, která patřila rodině Šíle. A v písemných pramenech se můžeme dozvědět, že kapli vysekal údajně rolník, sedlák z pozdějšího čísla popisného 1 Anton Šíle. A dnešní půdory z té kaple vypadá po zaměření takhle. Má vlastně tři prostory zahloubené ve skále. Centrální prostor je kaplí Božího hrobu a jeden prostor částečně zahloubený z čela do masivu. To je její stávající podoba.
V detailech zobrazím některé její části. Vstup do Božího hrobu, nika Božího hrobu, oltářní nika Božího hrobu, relief bičování Krista, ústřední relief té levé místnosti, Golgota, dům Pilátův, zobrazuje vlastně příběh, kalváriový příběh Ježíše Krista, doplněný některými dalšími motivy, například apoštolů. Kaple byla vysekána v letech 1710 až 1711. V té době patřily Vrlenice pod panství Sloup, Anciderstein, které spravoval rod Kinských. My jsme provedli jednak geodetické zaměření kaple a jednak skenování jednotlivých částí. To skenování, protože probíhalo, to je prosím vás rok 2007-2008, takže jsme to skenovali ručními laserovými skenery. Ještě to byly skenery, které používaly vlastně pomocné body a reflexní body, takže takhle bylo potřeba olepit všechny stěny a postupně vlastně skenovat. Dneska ta jaksi doba trhla oponou a už není potřeba vlastně ty pozicovací body. Co nám to skenování toho Božího hrobu přineslo? Tak, jednak to byla práce s detailem. Tady na tom reliefu můžete vidět byřice, který bičuje Ježíše Krista uvázaného u sloupu. Ten skener krásně odhalí jednotlivé detaily. Jo, takže třeba ta devítiocasá kočka, jednotlivé součásti, oděvní součásti, takže vlastně dalo se popsat, jakým způsobem ten oděv odpovídá vročení té kaple, nebo jak je stylizován do doby starší, podobně tak architektura. A dokonce se podařilo odhalit poničení a druhotné vlastně obnovení tváře těch byřiců. Ty obrazoborecké zásahy, které tam jsou v té kapli, tak byly v několika vlnách, protože ta kaple obsahuje velmi jaksi velké množství, přes 360 nápisů, rytin a reliefů datovaných ex post, to znamená po vzniku kaple, tak bylo možné vlastně odhalit, kdy ty obrazoborecké vlny přicházely. A není to jenom v době, kdy ta kaple byla zrušená josefskou reformou v roce 1782, ale už vlastně během funkce té kaple. To souvisí s tím, že vlastně během funkce té kaple byly vždycky poničeny obličeje těch, kteří jaksi stáli proti tomu Kristovi, a ti, kteří, já to řeknu lidově, mu ubližovali, takže ti byli trestáni za to vymazání obličeje, rozdrcení toho obličeje. Při obnovování funkce té kaple v 1812 došlo patrně v té době zase k novému vystrojení toho reliefu, aby ta kaple mohla fungovat v té své symbolice pašijového cyklu. A nebyly ty reliefy vlastně tak poničené. Někdy se zdá, že ta skenovací technika jaksi je uživatelsky nepřívětivá, že obyčejný uživatel s tím moc nesvede, protože ta data jsou obrovská, jsou na to potřeba speciální drahé programy. My jsme vlastně začali exportovat z těch skenovacích programů ty skeny do jednoduchých prohlížečů. Tady Adobe Pro Extended Reader je vlastně běžný prohlížecí program, který dneska máte v balíčku Officeu. Takže vy si dokážete ten relief otevřít, obracet, prohlížet ze všech stran. To je důležité, jak už jsem předeslal, změna úhlu pohledu, protože vidíte to,
jednak v tom skenování, jednak v tom prohlížení, kam byste se normálním okem nedostali. Ten relief je vlastně, dosahují ty prostory výšky od 2,5 do 3 metrů a ten pohyb člověka, když si chce něco prohlédnout ze zhora, v tom stísněném tmavém prostoru, jaksi velmi omezený, i ten jeho pohled je velmi omezený. Takže ty skény jsou vlastně uživatelsky přívětivé v tom, že si to pečlivě prohlídnete, zazumujete, nazvětšujete, můžete vlastně všechny detaily odečíst a ty detaily jsou velmi důležité pro interpretaci těch jednotlivých motivů. A tak, jak si interpretujete ty motivy těch jednotlivých reliéfů, tak se vám skládá celý ten pašiový příběh a ten cyklus a dostanete se k výpovědi, k čemu ta kaple vlastně sloužila. A k tomu nám pomohli dneska kolegové, říkají, že to je nejproskenovanější objekt v Čechách. Mají pravdu, protože my jsme na to použili kromě jiného ještě, kromě těch ručních laserových skenerů, ještě geoscan, skener, kterým se většinou skenuje relief krajiny, haldy a podobně, protože jsme potřebovali znát dispozici toho objektu. A tady vidíte, že v té dispozici jsou určité anomálie. Tady je ta místnost s reliefem Golgoty, místnost s Božím hrobem. A na tou místnosti s Božím hrobem je takový náznak zvýšení stropu. To v tom pískovci vlastně není důležité. Kdybyste sekali ten objekt jenom pro ty reliefy, tak není potřeba vytvářet vlastně zdání toho věžovitého prostoru. Přesto se tam ten věžovitý prostor nachází. Jo? Co to znamená? To znamená, že ten tvůrce toho objektu postupoval podle předlohy, on věděl, jak to má vypadat, aby se to podobalo Božímu hrobu, a tu formu otiskl i do toho pískovce. S tím se setkáváme velmi často, že v té pískovcové architektuře v určitém typu objektů, a jsou to objekty, které mají mít symbolickou výpověď, jako jsou tyhle sakrální objekty, anebo objekty, které mají markírovat vysokou architekturu, tak je potřeba tam dodat tu symboliku těch objektů vysoké architektury. A to je znak, k čemu to vedlo. Vedlo to k velké pochybnosti o tom, že to skutečně svévolně sekal sedlák Šíle. Jo? Zvlášť, když to jeho pole vlastně končí u paty toho objektu a on se tím objektem zahloubil do podvrchnostenský les. No, to je byl většinou jaksi velká výhoda pískovců, když probíhalo první katastrální měření 1843, nebo od desátých let, ale ty mapy jsou datované 1842-43, stabilní katastr, tak se zaměřovala plocha půdy. Do dneška jsou katastrální mapy pouze polohopisné. To je proto, že se zdaňovaly plochy, zdaňovaly se pozemky. A když máte jeden pozemek nahoře, tak někomu patří, jeden pozemek dole, k patě skály, taky někomu patří. Komu patří ta skála? Takže ty objekty v pískovci často využívali toho sporu, komu patří ta skála, a často se do nich zahlubovaly taky ty nejchudší v uvozovkách vrstvy, ty nejnižší sociální vrstvy, které pak neplatily daně, a protože se jaksi obraceli na tom, že z čeho platit daně, když to nikomu nepatří. Podobným případem je tenhle ten objekt, ne že by patřil těm nejchudším vrstvám, ale tím, že vlastně nepoškozuje žádnou plochu. Nepoškozuje tu dominikální, nepoškozuje ten rustikál a přesto existuje. Optické skenování toho objektu scelilo vlastně napojení těch jednotlivých reliéfů, aby vznikla představa toho celkového cyklu, protože ten cyklus není lineární, tak jak my jsme dneska zvyklí, že něco procházíme lineárně od svého začátku ke svému konci, pokud možno ten pokrok, aby byl mírně, že jo, ten HDP, aby nám hezky rostlo nahoru, tak tenhle ten cyklus není lineární. Ten se vlastně prochází v každé místnosti zvlášť a nakonec vrcholí u toho Božího hrobu, který je v centru a v ose pohledu. Už to jasně ukazuje, to je samozřejmě barokní způsob konstrukce, barokní způsob uvažování, ten point of view, ten bod, na který se soustředíte a ke kterému vás má ten příběh dovést.
Orkův kuk tady můžu třeba připomenout. Takže to optické skenování nám hezky napojilo ty reliefy. Pan inženýr Řezníček, v té době ještě student na ČVUT, tam vlastně vyzkoušel svůj vynález, první optický fotoskén, který u nás vznikl, ještě prostě fotoaparát po 10 cm posouval po liště. Dneska už jsou to zase aparáty, které pracují sami a tato mechanická obsluha už patří minulosti. Takže taková vzpomínka. No a když jsme ten prostor vlastně, tu kapli vymodelovali, tak se nabídlo hledání analogií nebo inspirací pro tuhle kapli ve Velenicích. Jak vidíte, nenáhodou jsem vybral dva příklady ze Španělska. Lze se domnívat, že některá kaple zahloubená do toho masivu, kde se objevují již v polovině 16. století, jako ta Anamkara, tak byla přímo inspirací pro tu velenickou kapli. Lze si jen velmi těžko představit, že by sedlák Šíle sekal stavbu, která má v té době 1710-1711 podobu módní podobu v podstatě vrcholící hmotové kaple převýšeného středního rizalitu. To, co k nám na konci 17. století teprve přichází s Jean-Baptiste Matthieu, že by v roce 1710, znamená 10 let, 11, 12 let po prvních realizacích takových objektů, to jak si znal sedlák z vesnice ve Velenicích. Ta kaple musí mít někde svůj předobraz a ta kaple vznikla minimálně se souhlasem vrchnosti, spíš bych řekl s podporou vrchnosti, protože Velenice neměly vlastně v té době vlastní kostel ani farnost. Farnost Velenice vzniká až ve 40. letech 18. století a zasloužil se o ní vlastně syn tohohle sedláka Antona Šíleho, to byla dědičná rychtářská rodina, Josef Šíle, který taky vlastně přispěl ke stavbě a vybudování kostela. Do té doby museli veleničtí docházet do kostela ve sloupu, protože obec Velenice je hraniční obcí diecéze, sousední vesnice už vlastně patří pražské diecézi, Velenice patří k Litoměřicím a museli docházet do kostela ve sloupu, což vydá i dneska na celodenní výlet. Takže ta kaple není náhodou umístěna směrem ke kostelu v Brništi. My jsme se pokusili vlastně modelovat takový využití té kaple, jak mohlo po Velikonocích vlastně fungovat, k čemu ta kaple Božího hrobu sloužila během toho ritu. Kostel, blízký kostel v Brništi, to je jenom za kopcem, byl ještě v době před 30letou válkou s pádovým kostelem pro obec Velenice, byl luterský ten kostel v té době. Jo? Takže vznikem biskupství litoměřického rozdělení té diecéze v roce 1655 došlo k oddělení té obce Velenice od toho mateřského kostela v Brništi a tehdy teprve vznikl náhradní sakrální prostor, který představovala tahle kaple. Tak, to je čili interpretace jednoho objektu, který dneska v Spolučeli vypadá, jako když vstupujete do sklepa. To si neodpustím. V dnešní jaksi povědomí, když diskutuji i s mírně poučenými kolegy o těch objektech v Pískovcích, tak ta představa rozšířena je taková, že v těch Pískovcích jsou samé sklepy. To jsou sklepy. Ne. Ty Pískovce obsahují celou škálu těch objektů, tak jak se v té kultuře té doby uplatňovaly v řádné, to dám do uvozovek, architektuře. Takže vedle kaple tam samozřejmě můžeme najít chlévy, obytné objekty, ukrytové komory a podobně.
Druhou kapitolou, druhá kapitola se zabývá vesnicí Hvězda pod Vlhoštěm, to je obec, která leží blízko blíže Vedel, Stvolínek, vlastně na hraně pískovcové plošiny, která vybíhá nad holandské rybníky, nejznámějším asi vrchem je tam Vlhošť. Kapitola nahlíží zase na lokalitu, tentokrát ne na jeden objekt, ale na lokalitu a pokouším se v ní modelovat urbanistický vývoj té lokality. Tak já bych velmi stručně vás seznámil se zajímavým stavebním urbanistickým vývojem typické lokality na Pískovci. Tak sáhodlouze jsem vyprávěl, kde se nachází Hvězda. Tady máme Vlhošť, který jsme měli na obrázku. A vesnice Hvězda vlastně vytěstěná na kraji skalního masivu nad údolí holandských rybníků Litického Robického potoka. Historicky je ta obec, řekněme katastr obce se dotýkají dvě dálkové komunikace. Jedná se o takzvanou suchou cestu, ta páteřní komunikace, suchá cesta z Litoměřic do Mladé Boleslavy, která dneska vede po státní silnici Údolím až do Zahrádek, kde se dělí na Českou Lípu na Mladou Boleslav, tak ta suchá cesta naopak vedla po té pískovcové plošině přes blíže vedly Sedlem Vlhoště mezi Malým a Velkým Vlhoštěm. K ní se potom přidala jaksi období mladší zkratka přes vesnici Skalku. Je to vlastně zkrácení té cesty od Roubnice. Blíže vedli leží totiž ještě na další historické komunikaci a ta je z Roubnice do Zhořelce, v Roubnici Biskupský hrad a biskupové vlastně tu cestu spravovali do Zhořelce, protože to byla spojnice mezi její biskupským zbožím. Tak odbočkou z této cesty vlastně přes Skalku zase do údolí Vlhoště se dostáváme k historické komunikaci, jejíž relikty se nachází v terénu, já jsem je tady tak volně nasypal, pokusím se okomentovat. Tohle to je vlastně dvě fáze té dálkové komunikace, dálnice, už od středověku fungující až do 19. století v Sedle Vlhoště. Tady nahoře máme šase mladší silnice, na které se vyskytují letopočty počátku 19. století po neapolonských válkách. Ta starší cesta, tady ji máme v detailu, vede ve Strži, hezky po Puklině, do Sedla Vlhoště. Tady máme některé detaily nápisů, 1808 tady můžete číst. A takhle vypadá vlastně pro hlubování té cesty. Vždycky, když se ta kolebina, to plato, po kterém se jezdí, ta vozovka, projezdí těmi vozy tak, že ty kola začnou drhnout o to šase, tak se proseká, ta cesta se snižuje, proseká se. Je to vlastně obrácená superpozice, to znamená, ta nejmladší cesta je až dole. A nejstarší je nahoře. Proto ty letopočty nejstarších cest je potřeba hledat na vrcholu toho zářezu. Takže to jsou relikty cesty. Kolem té cesty můžete vidět i ty drobné sakrální objekty, které upozorňovaly ve smyslu rozcestníků na směr té cesty anebo na nebezpečné úseky. Tady vidíte pozůstatek klekátkové kaple. Obrázek, klika pro obrázek vysekaná na skalní stěně. Většinou jsou to ty nebezpečné úseky memento mori, to znamená opatrně vjíždíte do nějakého nebezpečného úseku zářezu. Tady, když se prostě potkají proti sobě dva vozy, tak je to jenom velmi obtížně zvládnutelná situace, musí se vypřahat a ty vozy vytlačit proti sobě. Takže to je cesta. Další relikty osídlení, které na tom katastru vesnice se nachází, najdeme na severní straně Ostrožny. Ten objekt byl interpretován inženýrem Panáčkem a panem docentem Gabrielem už někdy kolem roku 2000,
jako hrad, publikováno v publikaci Hrady okresu Česká Lípa. Tady máme geodetické zaměření a model toho hradu. Na lokalitě samotné můžete najít dráže, ale taky relikty zdiva, středověkého zdiva. Ten středověk je na tom poznat velmi pěkně, protože to zdivo je lícované z takových kvádrů z obou stran a vnitřek je vlastně litý. Drobné kamenivo nasypané, prolevané maltou. Typické pro středověký způsob zdění. A středověk máme na lokalitě ještě jednou, a to je zaniklá ves Bročky. Tady dnes se nám dochoval název lesa. A podle toho názvu lesa se tu vesnici taky podařilo identifikovat vlastně už badatelům na konci 19. století, německým badatelům v oblasti. Při vykopávání pařezů tam byly nalezeny pražské groše. Dneska ta lokalita vypadá tímhle způsobem, nebyla archeologicky zkoumána. Je tam 6 usedlostí, když jsme geodeticky vlastně zaměřili tu lokalitu, tak je to 6 usedlostí zase na komunikaci, na páteřní komunikaci. Ta lokalita se vlastně skládá z depresí, to znamená z míst, kde byly místnosti těch objektů, a z elevací, z násypů, které kryjou právě zbytky těch zdí. Zajímavým objektem je vlčí jáma, jáma na lapání vlků, která je zasekaná v pískovci a která je těsně vedle vstupu páteřní komunikace do intravilánu té vesnice. Třetím areálem objektů je relikt hospodářského dvora. Já mu budu pracovně říkat pozdně gotického nebo renesančního trojúhelníkového dvora. Tady zase upozorňuji na některé analogie, to je opřené o analogie Ostrov u Slaného. Tam je taková lokalita vlastně opevněného dvora na trojúhelné ostrožně. Z toho dvora se vlastně moc nezachovalo, protože je překrytý mladší zástavbou, takhle odděluje stodola tu šíji ostrožny, za ní potom na konci se nachází ten středověký hrad a tady jsme v prostoru dvora. Na té mapě je to lépe znatelné, protože ty mladší budovy vlastně respektují ten trojúhelníkový tvar dvora. Zachovaly se starší krechty, to znamená tyhle ty jámy, které samozřejmě mohou sloužit k povrchovému dobývání písku, ale protože jsou do nich vedené schody, tak byly používány i po tom vyhloubení. Domnívám se, že se jedná o krechty na uložení okopanin v mladší fázi. Ten dvůr je potom doložený svým rozvojem i po 30 leté válce. Tak, tady máme vlastně mapu až parcelace, to jsem skočil daleko, tak já se k ní vrátím. A pak je dvůr. Dvůr Grossen. Tak nemáme tu mapu, budu pokračovat tedy na této mapě. Je doložen i po 30 leté válce a vedle obilního dvora, dvůr, který byl specializovaný na obilní výrobu, se na sousední ostrožně rozvinul ještě ovčín, který je potom doložený v písemných pramenech po 30 leté válce v období, kdy panství koupil první biskup ze Šlejnic, první biskup litoměřický a obnovoval tam, to je 1655, a obnovoval tam vlastně to poničené zemědělské hospodářství po 30 leté válce. Takže z toho ovčína se do dneška zachoval rybník a část budovy takzvaného zámečku, objekt, který byl v období pozdního baroka, rokoka a počátku klasicismu, užíván jako výletní objekt pro nedalekou vytvořenou oboru, datovanou do roku 1764. Dneska je tam zástavba, vlastně soukromá zástavba, která rozebrala ty původně dominikální pozemky toho dvora. Ten dvůr byl ovšem ještě parcelován v době, kdy panství patřilo biskupství litoměřickému, tvořilo jedno z hospodářských zázemí, zemědělských hospodářských zázemí pro biskupství.
Ne náhodou biskup Šlejnic koupil tohleto panství. Jednalo se o panství Stvolínky, které v 16. století patřilo Ilburkům a po nich koupili to panství Šlejnicové. To jsou velmi důležité, rody luteránského období 16. počátku 17. století v severních Čechách. Jak je možné, že biskup Šlejnic se vlastně stal prvním biskupem, když pocházel z luteránského rodu? On konvertoval ke katolictví vlastně už těsně před 30-letou válkou. To je jaksi významná tendence části rodů české šlechty, zemské šlechty, proto mluvím o Ilburkách a Obinovských a o Šlejnicích. Jedná se o zemskou šlechtu, to znamená německy mluvící, ale českou zemskou šlechtu. A část té šlechty konvertovala ke katolictví, protože katolictví umožňovalo lepší uplatnění a jaksi otvíralo cestu do Evropy v té době. Můžeme připomenout rod Albrechta z Valdštejna. Valdštejnové byli vlastně českobratrským rodem původně. Já se vrátím do doby po 30-leté válce, po výstavbě toho dvora. Ten dvůr je sice doložený v písemných pramenech, ale nebyl jednoznačně spojován s touto lokalitou. Byly dvě možnosti, kde se ten dvůr Gressen, později poloha Am Gressen, nacházela. Tady ve stabilním katastru, tam co je název na obecním, tak v mapách stabilního katastru 1843 ještě můžete číst Am Gressen. Proto vlastně já ztotožňuji tuhle tu polohu s oním dvorem. A parcelací dvora potom vznikla dnešní vesnice Štendorf, kdy byl dvůr parcelován. Parcelace probíhala v několika vlnách, ta první pokusná parcelace za druhého biskupa ze Štenberka v letech 1712-1713 byl z té původní dominikální půdy, které tvořily na začátku tři lány, jeden, dva, tady třetí, vlány stejného rozměru, vybrán ten druhý lán a patrně třetí lán, a ty byly rozparcelovány pro chalupnickou zástavbu a ty pozemky byly dány do nájmu. Ten vlastní dvůr si vlastně zachoval pouze ten jeden obilný lán. To byl vlastně takový pokus, takový podnikatelský záměr, co víc vynese. Jestli to hospodaření ve vlastní režii na těch pískách, anebo vybírání nájmu od půdy, která je v pronájmu, případně od prodeje v soukromém vlastnictví. Ukázalo se, že ta výtěžnost je větší z toho nájmu a tak později byl rozšířen ještě ten další lán o půl lán až vlastně po hranu té pískovcové ostrožny a vznikly vlastně další tři chalupnické objekty. Takhle to vypadá ta zástavba. Stávající zástavba, kterou tam vidíme, je samozřejmě bylo by potřeba v některých objektech udělat jaksi dendroanalytický rozbor, aby jsme viděli, jestli já se vlastně v tom svém pohledu nemýlím, ale tu zástavbu, kterou vidíte, já bych datoval do přelomu 18. počátku 19. století. Jo, dokonce po počátku 19. století. Tady vidíte její další vývoj v historismu, v klasicismu, přidání výminkové části druhého traktu, jo, pro vlastně odcházející hospodáře, pro rodiče, a potom přestavba chlívů někdy na konci 19. století, včetně přestavby patra pro sezónní zemědělské dělníky. Jsme v oblasti chmelařské, Ústecký Zelňák, žil chmel, Ústecká burza, takže zřejmě ta specializovaná výroba zasahovala až sem na ty písky. Jinak to ta pískovcová plošina nebyla nikterak úrodná. Ta vesnice Bročky středověká nezanikla násilně. Ta zanikla podobně jako některé vesnice na Slánsku vysýcháním krajiny. Ti obyvatelé prostě se tam neuživili. Tady připomínám výzkumy Zdeňka Smetánky a vesnici Svídnu.
Na tom Slánsku jsou to vesnice na opuce, takže ta opuka rozpraskaná taky velmi vlastně bez vody, velmi suchá. Podobně taky tady ta okraj té vlhočské plošiny tím svým převýšením nad vesnicí, nad údolí se rychle ztrácí tu vodu. Ta voda ve vesnici ve Štendorfu byla, jaksi, vody bylo dosahováno jednak pomocí dvou himmeltajchů, dešťových rybníků, jeden samozřejmě vrchnostenský v tom dvoře a jeden pro to domkářské osídlení obecní. Potom v dvoře měli hlubokou studnu, u které jsou samozřejmě ty legendy o tom, jak se hodí prostě husa a ta vyplave v údolí a tak podobně. To každá hluboká studna musí mít. Ale na v konci 19. století vzniknul vodní trkač, který z potoka, vlastně poháněný tou potoční vodou, to korečkové kolo pomocí pístu dopravovalo z údolí vodu do vesnice. Tohle to je velmi rozšířený způsob ve vesnicích, které jsou na těch náhorních pískovcových, ne náhorních, takže pískovcových plošinách a ostrožnách, například na Dubsku a Kokořínsku. Tady upozorňují na publikaci kolegy Kolky Vodovody na Dubsku, který vlastně zhodnotil tu práci s vodou na počátku 19. století a způsob zásobování těch vesnic vodou. Takže rozparcelování těch lánů a vznikla tahle ta zástavba. Víme, že ta zástavba tady byla vystavěná do roku 1789. Víme to už ze dvou pramenů. Jedním z těch pramenů je datace na Nice, která sestupuje do Rokle Borngrund k osídlení v Rokli. Tak na začátku je Nika, která je určená pro světlo. Jasně, věčné světlo, prostě upozornění, že opouštíte intravilán vesnice a dostáváte se do toho nepřivlastněného úzkého prostoru a ta Nika je datovaná. A potom na základě matrik narozených, kdy víme, kdy se narodili první obyvatelé v objektech v Rokli Borngrund. To je Rokle, která vychází jako appendix z té vesnice a sestupuje kam jinam k vodoteči. Tady ji máme zachycenou na dobové pohlednici z počátku 20. století, jsou to tyhle objekty, tyhle ty domy. Ty domy už se zahloubily do pískovce a obsadily místo starších vytěžených lomů. Lomy, které vznikly těžbou pískovcových štuků, kamenů při výstavbě hospodářského dvora barokního a té barokní a klasicistní vesnice. Takže ty lomy už byly nečinné, do těch lomů se zahloubily tyhle ty objekty. Objekty samozřejmě patřily té nejnižší sociální vrstvě domkářů. Neměli v podstatě žádné pozemky a živili se prací, námezní prací. Přesto obsahují některé zajímavé objekty, například prasečí chlívek, koňskou maštal, čili naše představy o tom, jak takový domkář, jaký měl majetek domkář, jsou někdy velmi zkreslené. Vycházíme vlastně jenom z těch berních, nebo z pravidla, z kronik a z berních údajů, ale ty vlastní objekty dokládají, že jaksi ten majetek, ne pozemkový, ale další majetek mohl být neznačný, ale nebyl tak jaksi mizivý. Tady máme pohled do některých těch objektů, takže maštál, chlív pro krávu a tele, nebo prostě možnost ustájení dobytka. Tady je detail toho prasečího chlívku. Takhle vypadá vlastně detail tela. Prosím vás, i chlévy mají svůj stavební vývoj. Na začátku, teď dám do úvozovek, třeba barokní a klasicistní chlévy mají pro každé stání zvířat, ať už je to kůň v maštali, anebo kráva, tak má vlastní nádobu, vlastní koryto pro jeden kus. Scelování a rozšiřování těch koryt vlastně přichází až během druhé poloviny 19. století. Jak můžeme zjistit, pro jaký druh zvířete ten objekt je? No podle velikosti té lavice, výšky té lavice.
kůň zpravidla 90 až 110 cm vysoko nad úrovní podlahy, ty jezdecký koně to mají tak vysoko, kráva 80 cm, kozy 30, to už se velký, jako člověk sedí ve výšce 40 zhruba cm a ta koza je, zhruba ta lavice je velmi podobná. Kachny husy samozřejmě těž územně, to jsou 20 cm, psy stejně tak. Ty prasečí klívky jsou zajímavé v tom, že jsou zoometrické. To je vlastně taková, já zase vulgárně řeknu, konzerva na čuníka. On má vysekaný jen tak velký prostor, který je schopen dorůst. Je někdy velmi obtížného, jak si z toho chlívka dostat ven. Tady jsem měl nedávno spor s kolegou, který měl tu nečest být za minulého režimu zaměstnán jaksi ve velkovýrobě a dělal ve Vepříně. A ten říkal, to není pravda, to vyhánění bylo velmi snadné, oni vybíhali sami. Jo, ale oni tam měli velkochov. Když pěstujete jednoho čuníka doma, tak on zpravidla ví, že jde na porážku a nemůžete ho tam odtud dostat. Tak je tam taková typická prosekaná díra, kterou jste ho vyšťouchávali ven, prostě klackem s bodcem jste se ho snažili dostat ven. Znám to z autopsie ze severní Moravy, nemyslím si, že by byli čeští čuníci tak odlišní od těch severomoravských, aby to bylo jinak. Takže velmi často v těch chlívcích pro vepře najdete takovouhle boční díru a hned samozřejmě v sousedství, já se vrátím na předchozí obrázek, v sousedství toho chlívku pro vepře je sklep na brambory. Jo? Brambora, to je skutečný sklep teda na okopaniny. Vyznačuje se jako každý správný sklep tím, že má vstupní šíji zahloupenou o několik schodů dolů. Jo? To je zase znak pro sklep, že jde ještě jaksi pod úroveň toho terénu. Kvůli samozřejmě stále teplotě a tak dále. Takže to byl vlastně stavební vývoj, kdy skončil ten stavební vývoj vesnice. Já jsem to do obrázku nedal, jsou tam moc pěkná boží muka na konci té rokle Bornbrunn, datovaná 1852. Pokročení toho intravilánu té vesnice od roku 1786 ze zhora až do té rokle 1852. Ty objekty byly opuštěné po první světové válce, ti obyvatelé odcházeli do těch usedlostí, kde vlastně měli to neštěstí, že ti hospodáři byli zabiti ve válce. Čili ty objekty končily a odspoda od rokle směrem do vesnice. Čili první byly ty opuštěné ty objekty nejvzdálenější od vesnice. No a třetí kapitola, čtvrtá vlastně, když mám tu úvodní kapitolu, se zabývá jedním typem objektů, a to jsou sušárny ovoce v pískovcích. Já tady nebudu předstírat, že ten, kdo přišel na to, že ty díry v pískovcích jsou sušárny ovoce, jsem byl já. Navázal jsem na výzkum Emanuela Baláše, který probíhal těsně po druhé světové válce, 50, 40. a 50. letech, kdy on ještě z autopsie zpovídal nebo měl respondenty z těch vesnic, kteří v těch sušárnách sušili. Od té doby uplynula značná doba, ty objekty jsou archeologizované, nevyužívané a dneska se ztratilo vůbec povědomí o tom, k čemu ty objekty sloužily. Já jsem se vlastně musel prokousat literaturou až do poněkud obskurního sborníku zemědělského muzea, vydaného na takovém cyklostylovém papíře v době reálného socialismu, kde se teda Baláš zmiňuje o tom, kdy vydával těsně před svou smrtí závěr těch svých výzkumů a zmiňuje se o tom, že se jednalo o sušárny. Já jsem samozřejmě určité podezření měl, no samozřejmě, měl jsem podezření, protože se tam dochovaly stopy po technologii toho sušárenství. Čili když bylo nutné rekonstruovat, to není správné slovo, modelovat, rekonstrukce vlastně není možná, vždycky je to nová konstrukce, čili modelovat jednotlivé zařízení, tak jsem se vlastně opíral o stávající sušárny, fungující nebo nedávno zaniklé, dokumentované.
tak proto začínám tím obrázkem, abych vám vysvětlil, jak vlastně ten sušárenský provoz funguje. Tady máme typickou valašskou sušárnu, jsou oblasti, kde se určité typy saturovaly, kde určité, můžeme mluvit o kulturních sušárenských okruzích, jejich, já je to velmi zjednoduším, kromě toho Valašska, na které se koukáme, tak jsou třeba Vinašečky na Krkonošsku a pod Krkonoší, potom jsou Šupačky Českého ráje, které jsou na Líhách, a pak jsou Šupačky Litoměřická, širší Litoměřická, které jsou na Bydlech. To je vlastně nejstarší po Vinašečkách, nejstarší vývojový typ. Takže jsou oblasti a přesně podle těch oblastí se ty typy sušáren otiskly i do toho pískovcového podloží. Nejdůležitějším prostorem sušárny je sušicí komora. Tam, kde dochází k sušení toho ovoce, které se suší na lísách, v tomto případě, které leží na líhách, což jsou takové dřevěné koleničky, nebo můžou ležet na bydlech, to jsou vlastně koleničky, které jsou napříč. Sušárenskou komoru vytápí topeniště, v tomto případě topný kanál, nepřímo přikládaný ze sousedního prostoru, manipulační sínky, může nebo nemusí být napojený na komín, zase podle toho svého vývoje. Sušárenská komora je uzavíraná rámem, ten rám je dělen na vlastně jednotlivá pole, ty pole jsou řazena do tahů, tři tahy a patér. To je velmi důležité, protože počet tahů a počet patér udává kapacitu sušárny. Kapacita sušárny odpovídá účelu té sušárny a pokud je v soukromém držení velikosti toho ovocnářského provozu, to znamená velmi zjednoduším velikosti sadu. Jak se suší, tím se teď nebudu zabývat. Sušárny v pískovcích je typ, který pracuje s vyšší teplotou kolem 75 stupňů Celsia v té sušicí komoře. To znamená, suší se rychle za menší spotřeby dřeva na sušení, ale to ovoce je, řekněme, míň kvalitní, pozná se to, než ovoce sušené při nižší teplotě 35 až 40 stupňů. No, ale ty sušárny v pískovcích pracují s touhletou teplotou, proto jsou taky zahlubovány ty sušicí komory do pískovce. Takhle vidíme to vnitřní vystrojení, stejné stopy nacházíme v tom pískovci. Otištěný rám, jednotlivá bydla toho pažení, rozdělení v dispozici na sušící komoru, manipulační síň minimálně. Dokonce se nám dochovaly sušárny i ojediněle v plánové dokumentaci díky doktoru Eblovi, který mi poskytl tenhle ten plán z Trnova, dnes už neexistující sušárny zahloubené do pískovcového výchozu. Máme i dataci 1853. té sušárny. Takže sušárny mají i svoji typickou polohu, nachází se v zahradách nebo na okraji vlastně intravilánu obce. V indikačních skicách stabilního katastru jsou zaznamenány ovšem pouze opět sušárny, které zaujímají nějakou plochu. Takže většinou jsou to sušárny té oficiální architektury, roubené, hrázděné, zděné. Sušárny, které jsou v pískovcích, v těch indikačních skicách, ačkoliv prokazatelně fungovaly, zaznamenány nejsou. Kde jsou? Kde teda můžeme najít? Kam jsem skočil? Tak, jak už jsem mluvil o tom, že jsou v intravilánu, tak tohle jsme u Horní Vidimy. Lomová stěna, datovaná 1722. A do té lobové stěny zahloubená mladší sušárna, tady nepřímo vytápěná krz zeď. Typ topeniště nám časově řadí sušárny. Topeniště je velmi módní záležitost.
a až do takzvané sporákové revoluce, která probíhá na našem území zhruba kolem roku 1850, u nás v severních Čechách trošku dřív, díky hnědému uhlí, zhruba 1830, jo? Sporáková revoluce mění způsob vytápění. Netopíte už krzeď, ale vytápíte z té místnosti. Takže Mácha ve své světničce 1832 už topil ve sporáku. Do té doby, od středověku, se topí skrzeď. Když přijdete na prohlídku nějakého zámku a tam vám vypráví, že oni tam mají tu zvláštnost, že aby šlechta nebyla rušená, tak vytápí se kam na skrzeď ze sousední komory, tak je to úplně běžné. Jo? Až do roku 1850, oni to jinak prostě neuměli. Od toho středověku, od vzniku kachlových kamen, používání kachlových kamen. Tady je výdechový otvor, který se využívá, není nám dáno. Výdechový otvor těch ležatých kamen, který využívá přirozeného proudění vzduchu po spáře. To je zase velmi časté v pískovcích, využití toho přirozeného proudění vzduchu těma spárama je vlastně sežene ten vítr, takže oni to dobře věděli a uměli to využít. Jaké stopy po těch sušárnách v pískovcích nacházíme? Jsou to stopy toho vystrojení těmi dřevěnými konstrukcemi, kapsy a dráže, kapsy po umístění bydel toho rámu, naproti jsou takovéhle dráže, kde se pomocí vlastně těch dráží zasazují jednotlivá bydla, která drží ty lísy, které leží přes ně. Čili my se díváme do sušárenské komory na její levý bok a to, že ty dráže vypadají takhle, jako stromeček, nebo ano, stromovitě, tak hovoří o tom, že ten, kdo to vyrobil, už byl poučený prací v tom pískovci. Jsou totiž dráže starší, takhle, které jsou neuspořádané. Když ještě nevěděli, jako budeme to vyměňovat, nebudeme, a sakra, přehořela nám bydla, velmi často se dostane teplota v té sušící komoře, zvlášť když je takhle pevně uzavřená, jako v pískovci, na zápalnou teplotu a ta komora vyhoří. Proto jsou ty objekty umisťovány na okraji intravilánu vesnic. A takže když ta bydlo vyhoří v tom pískovci a vy ho musíte nahradit, tak ho nedokážete nahradit jinak, než tam proto vysekat takovouhle drážku a zasunout. To, že to zasouvání je neuspořádané, vypovídá o tom, že ten člověk, který to vyráběl, ještě neměl dostatek zkušeností, aby to předpokládal a dopředu si vysekal takovýhle strom. Jo? Žlábky, otvory, tady máme zase kapsy pro bydla, které vedou napříč tou komorou, přes ně se pokládaly líhy. A vidíte, jak to markíruje stlačenou klembu? No a taky jsme pod Tubožským dvorem v Kokořínském dole a ta sušárna je barokní, takže markírování té oficiální architektury těch stlačených kleb. Zařízení a relikty, tady vidíte relikt komína, vlastně širokého komína na odtah dýmu. Velmi vzácně se nachází artefakty, tady je rokokový kachel, ten ovšem nedatuje sušárnu do rokoka. V té sušárně jsou běžně užívané druhotně ty keramické prvky ze starých kamen, běžně cihly, tašky, z toho je jílem lepený ten kanál, ta ležatá kamna. Takhle vidíte pohled na zem s vypáleným pískovcem po umístění tohoto topeniště. Některé sušárny už byly vývojově velmi pokročilé, mají víc prostoru, není to jenom sušící komora v pískovci, tahle ve Velkém Hubenově je trojprostorová, má dokonce vysekané lůžko pro sušiče. To zase souvisí s tím, jakým způsobem se sušilo. Přikládáte jednou za čas a každá ta pokročilejší sušárna, která není v dochozí vzdálenosti k tomu objektu vlastníka, tam má místo pro odpočinek. Datace. Velmi často se nachází v těch objektech datace, když je v Nadpraží, v Kartuši, můžete si být jistí, že to je doba vzniku
té sušárny. Velmi často jsou tam recentní datace právě od těch sušičů, jejich iniciály, kdy prostě, než přebírali to ovoce a nudili se při tom sušení, tak tam prostě páchali obrázky. Tak několik typů, tady vidíte sušárnu, která jenom bokem byla přistavěná k té pískovcové skále. To je Lučovský mlýn, tady je nátok na bývalá Vantroka. Sušárna v Lidvězí, moc pěkná typová sušárna, která měla jenom zahloubenou sušící komoru, nakládala se z boční spáry vně a kryta byla jenom pultovou vysazenou střechou, datovaná do roku 1815. Tady máme pohledy na její stěny sušící komory a půdorys. Odtah dýmu jeden, druhý. Pro regulaci. Ty pokročilé sušárny mají většinou dva odtahy dýmu, protože podle toho, z které strany foukal vítr, se zakrývaly, odkrývaly. Tak teď několik sušáren, které jsou zahloubené v pískovcových balvanech, blocích, na Kokořínsku a Dubsku jsou využité strže, byly využité strže, které jsou dneska zalesněné, tak právě pro výsadbu těch ovocných stromů. Ty byly odlesněné terasy. Ještě v tom 19. století se sázely vysokokmenné odrůdy a běžně se pod těma stromy pásl dobytek, takže tam to byla vlastně pastvina s vysokokmennými stromy. Tak, několik jenom plány sušáren. Tady máme případ, kdy je zahloubená sušící komora. Ta sušárna vzniká ze starého lomu. Tohle to je dobývka lomu, kdy se vstupuje při podrážení masivu dovnitř do toho masivu. Čili to je lamačská komora v nedotěženém lomu, druhotně využitá na umístění sušárny. Tady vidíte zase dráže po zasunutí bydel, které směřovaly směrem k nám. Tady byl uložený rám té sušárenské komory a tady ta část byla tou manipulační sínkou. Další sušárny. U Vidimi sušárna, datovaná 1830 ve pískovcovém výchozu, a tahle je u mlýna v Štampách, těsně vedle silnice. Dneska z polek pro okrašování Kokořínského, tak nějak se ten spolek jmenuje, tam umístil do niky obrázek, svatý obrázek a vlastně přetváří to v kapli. Tak to prosím, nikdy kaple nebyla. Stejně jako u Tubožského mlýna, až budete u Tubožského mlýna, tam je další tragédie, tam přetvořili chlívy objektu domu, který stál u výpusti toho Tubožského rybníka, tak přetvořili v kapli. Ta sakralizace toho prostoru, když nevím, co to bylo zač, no tak to byl buď hrad, sklep nebo kaple. Dneska, jo. To je trošku tragédie. Druhá tragédie je v tom, že ty objekty nejsou některé památkově chráněny. Ono je vlastně donedávna chránilo pouze to, že o nich nikdo nevěděl. Takže pokud nezasáhne ochrana přírody, že někdo ničí skály, tak si tam v podstatě každý se svolením nebo bez svolení vlastníka v tom, jak si páchá, co uzná za vhodné. Tak dvou prostorová sušárna Uzakšína, jenom ilustrační, abych vás příliš neničil. Jedna ze starších sušáren u Dobřeně, 1791. A tady už jsme na okraji té pískovcové oblasti Kokořínska, na jejím severozápadním okraji směrem na Hoštěku. V jednotlivých chlumkách, remízkách najdete u těch bývalých štěpnic a sadů v pískovcových východech zahloubený sušárny. Tak, jiná sušárna pod Tubožským dvorem. Vrchnostinská, Jestřebice, sušárna v Kozlech, industriální sušárna, dneska velmi těžko nalezitelná, kde už se topilo uhlím. Takhle vypadá interiér té sušárny, zase je to sušárna trojprostorová, dvoupodlažní, tady se stupujete dolů k tomu topeništi. Vidíte podle komína, už je to kruhový komín, tahový, starší typ tahových komínů na topení uhlí. Sušárna u Malého Borku, přestavba Buškeler ukrytového sklepa, kam se vlastně
ukládal plodiny z pole. Byl to sklep na ukrytí těch plodin v dobách válečných, tak druhotně při nevyužití se tam zahloubila zase sušárna. Lze to dneska poznat jenom podle uložení těch bydel. Tak to je vlastně základní seznámení s publikací, kterou vám tady předkládám. Pokud byste měli zájem, můžete si půjčit, prohlédnout. Jedna tady zůstane taky v místní kavárně, v čemž děkuji za poskytnutí prostoru, času a prostoru k prezentaci té publikace. A jako moje poděkování, takže když si nebudete chtít opatřit svůj vlastní, tak si sem přijďte do kavárny, tu můžete přijít tu publikaci prohlédnout nebo nastudovat. Takže já vám děkuji za pozornost a ještě si dovolím malý dovětek, kterým se vrátím úplně na začátek. Co stačí, aby zanikla lidská kultura? To vidíte na těch objektech. Stačí nedělat nic. Když nebudeme nic dělat, zanikají nám nejenom hmotné prameny, ale zaniká i to povědomí o tom, odkud přicházíme, kdo jsme a kam bychom mohli jít dál.